Odkryjí sociální demokraté své účetnictví, ukážou všem na internetu veškeré finanční pohyby na svých stranických účtech a pokud to neudělají, podaří se jim jinak smít skvrnu, která na nich ulpila poté, co David Rath ve sněmovně neurčitě naznačil spojení své kauzy s financováním ČSSD. Sledujete Události komentáře. Obviněný poslanec David Rath včera ve sněmovně bez dovysvětlení naznačil, že peníze, s nimiž ho detektivové dopadly, byly určené na financování voleb. TOP 09 hned Událost využila k útoku na konkurenční stranu. Sociální demokracii dnes nařkla, že její financování souvisí s trestnou činností bývalého hejtmana. ČSSD to opakovaně a důrazně popírá. Své účetnictví označuje za zcela čisté. Tu větu řekl David Rath schválně a dal si na ní hodně záležet. Chtěl, aby vzkaz zazněl hlasitě a zřetelně. Zatímco během projevu se díval hlavně do kamery, tady mluvil záměrně k poslancům. V tomto nekompletním torzu spisu naopak najdete spoustu vět a slov o tom, že peníze na volby, financování voleb. To tam najdete. Tedy jasný vzkaz sociální demokracii. Pak následoval dodatek pro veřejnost. Dál to komentovat nebudu. Ale trvám na tom, že David Rath úplatek nevzal. Sociální demokraté přiznávají, že právě tahle pasáž je zaskočila. Pochopili, že tohle bude jedna z linek Rathovy obhajoby. Tedy říct, nebyl to úplatek pro mě a nejsem v tom sám. Já bych Davidu Rathovi nevyčítal, pokud by použil pro obhajobu cokoliv, tak jak to většinou lidé činí. Středočeský státní zástupce Petr Jerát, který má kauzu na starosti, dnes nechtěl věc komentovat. Naznačil ale, že právě tohle ho bude zajímat. Obecně můžu říct, že samozřejmě státní zástupce je povinen stíhat všechny trestné činy, o kterých se rozvíjí. To platilo, platí a bude platit i nadále. Takže jak se říká, chytrému na pověst. Nemáte strach? Já strach rozhodně nemám a jsem přesvědčen, že celá tato kauza, až bude vyšetřena, tak se ukáže, že nemá cokoliv společného s financováním sociální demokracie. Rátových slov ale okamžitě využila politická konkurence. Vzniká tady evidentní podezření, že sociální demokracie je financována netransparentně a korupčně. Sociálním demokratům vzkázali, aby účetnictví zveřejňovali každý měsíc, a to včetně akciové společnosti Cíl, kterou ČSSD vlastní. Strana ale trvá na tom, že všechno je v pořádku. Naše financování je zcela standardní, transparentní. Sociální demokracie je financována z příspěvku svých členů, je financována ze státního příspěvku a je také financována z darů od sponzorů. A tak se stalo. Když David Rath odcházel včera ze sálu, jeho poslední pohled patřil vládě. Nervozita ale zůstává spíš mezi sociálními demokraty. Lukáš Dolanský, Česká televize. Martin Starec, místopředseda ČSSD, odpovědný za hospodaření. Dobrý večer. Dobrý večer. A předseda poslaneckého klubu TOP 09 Petr Gazdík. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane místopředsedo, jste si opravdu jist, že David Rath nenesl v krabici peníze, které mířily do vaší stranické pokladny? Jsem si naprosto jist. Nemám žádný signál, který by mohl tuto větu moji vyvracet. Jsem si jist. Není možné, že si tak schánil David Rath peníze na svou kampaň před krajskými volbami? Nechci spekulovat o čemkoliv, protože to je věc nějakého vyšetřování a žádné indicie tohoto typu nemám. Ale jestli to nevíte a vidět nemůžete? Nemůžu vědět nic, co je ve spisu, spisem neviděl a kauza jako taková vyšetřována příslušnými orgány a já nejsem součástí tohoto šetření. Místopředseda TOP 09 Miroslav Kalousek dnes ve sněmovně řekl, že sociální demokraté v krajích kradou ani poledne nedrží. No, já myslím, že pan kolega Kalousek by si měl trošičku dávat pozor na to, co tvrdí a říká. Možná, že my můžeme tvrdit o něm totéž, ale já bych byl osobně na tyhle ty silný slova velmi opatrný. Pane předsedo, nepřihnal to váš místopředseda strany? Já myslím, že jsou to skutečně silná slova, tato osočení. A na druhou stranu, já jako opoziční zastupitel Zlínského kraje mám také různé signály o podivných věcech, které se dějí v regionálním operačním programu. No a řekl byste, že sociální demokraté tedy v krajích kradou ani poledne nedrží? Když říkáte, že máte sám nějaké zkušenosti? Tak bych to určitě neřekl. Nicméně nějaké indicie o tom, že skutkové podstaty trestných činů, které by mohl naplnit tento eufemistický výrok Miroslava Kalouska, by se mohl zakládat na pravdě? Určitě ano, určitě tady policie šetří regionální operační programy Jihozápad, Severozápad. Máme tady případ Davida Ratha. Sociální demokracie nechce a nehodlá transparentnit svoje účetnictví. Sociální demokracie jim je jedním z největších sponzorů je akciová společnost Cíl, kterou sociální demokracie vlastní, která je akciovou společností a u které výsledky jejího hospodaření nikde nenajdete, kromě auditní zprávy.
zprávy, jednotlivé toky peněz, které odkud kam do cíle vedou, to nezjistíte. Myslím, že sociální demokracie, pokud je v takovémto vážném podezření, které včera naznačil David Rath, které dnes dalším způsobem unikly do médií z údajných odposlechů dam, které jsou společně stíhány s Davidem Rátem, tak by měla teď jít daleko nad rámec zákona. Pro zákon je to morální minimum, které by měla dodržet. Pan Gazdík naznačuje informace Insideru, kde Kateřina Pancová hovoří o tom, že zisk z buštěhradské zakázky nejde ke mně, ale na kandidátku. To je údajně další záležitost, další věta z těch odposlechů. Pane místopředsedo, jak kontrolujete, zda hejtmani politici neschánějí a nepoužívají černé peníze v krajských volbách? No, zcela jednoznačně máme vnitřní audit. Ten vnitřní audit je poměrně přísný, týká se každého kraje a nepochybně výsledkem přeci našeho hospodaření je výroční zpráva a veškeré doklady. My ty doklady přeci dáváme do poslanecké sněmovny, dáváme je do kontrolního výboru a ten se jim zabývá. A já musím říci, že co se týče hospodaření roku 2011, to znamená hospodaření nově vzniklého vedení strany po sjezdu v březnu minulého roku, žádná připomínka tohoto typu nebyla na žádné úrovni udělána. Před chvíli jste ale připustil, že nemůžete úplně všechno vědět, co se děje na krajské úrovni. Kampaň v regionech je plně v gesci jednotlivých krajských výkonných výborů přece. Víte stoprocentně, že někteří krajští politici neschánějí peníze, černé peníze bez vědomí centrály? Já musím říct jenom tolik, že my máme pod kontrolou všechny rozpočty krajů. My jsme změnili i vnitřní metodiku rozpočtování minulý rok. To znamená, že já v tomhle ohledu jsem si jistý, že to nemohlo jít touhle cestou. Nemohu se samozřejmě vyjadřovat k tomu, co kdo řekl, protože nezapomeňte, že ti, o kterých vy tady hovoříte a o kterých je poměrně hodně hovořeno v médiích dneska, jsou ve zvláštní situaci a dostali se do situace, která je nepříjemná. Samozřejmě v takovéto situaci dělají lidé různé věci a obhajoby použijí cokoliv. Můžete tedy vyloučit, že David Rath ty peníze, které nesl podle policie v krabici, že skutečně je nescháněl pro svoji vlastní potřebu na krajské volby? Nechci mluvit za Davida Rátha, to je věc, otázka, která by měla směřovat buď na jeho právníky. Já vím, nebo na já se ptám na ten systém váš kontrolní strany, protože vy mluvíte o tom, ČSSD navenek to komunikuje tak, že si je jistá, že to stranické financování je naprosto čisté, že ho máte pod kontrolou. Ano. A protože to takto komunikujete, tak se vás ptám na to, jestli jste si skutečně jist, že je tak krystalicky čisté až na těch nejjednotlivějších krajských úrovních. Ptám se vás na to, jestli David Rath nemohl ty peníze skutečně chtít použít na volby pro sebe. Znova opakuji, je, protože u nás musí přeci každý dar projít nějakým systémem. To se jmenuje darovací smlouva, tam je nějaký systém ověřování fakt a já musím říci, že nemám žádný signál ani za minulý rok, ani za letošní rok, že by to šlo tak, jak je tvrzeno. Nech ten, kdo má takovéto poznatky, se obrátí na příslušné orgány. Já je nemám, nemohu se na ně obrátit. Jsme na světě, každopádně se může stát cokoliv, ale znova opakuju, z toho systému, ve kterém my pracujeme, tyto poznatky nemáme. Tak, pane předsedo, TOP 09 ihned Rátova slova, ta neurčitá slova vlastně využila, tedy k útoku na politického soupeře. Co pak vy máte nějaké důkazy či indicie, že to taky je? My nemáme žádné důkazy nebo indicie. Mimo podezření z minulých parlamentních voleb, kdy sociální demokracie skutečně měla bombastickou kampaň a pak mediální odborníci jasně řekli, že ta čísla, která sociální demokracie prezentovala, nepříliš sedí. Její manažeři a představitelé se ohrazovali až 90% slevami na různé předvolební služby na kampaň, což není úplně reálné. Vy mluvíte o malinko něčem jiném, než na co já se vás tam. Vy jste spojil financování ČSSD, které vidíte jako netransparentní a nečisté, s tou kauzou, tak jak to nastínil včera David Rath. Přece když někdo něco ve sněmovně řekne, tak to neznamená, že je to pravda. Neznamená to fakt, že David Rath a jeho spolupracovníci nesli ty peníze v krabici do stranické pokladny ČSSD. Pokud jste to takto spojil, já také netvrdím, přesto, že to musí tak být se vás pravda. Tam, jestli na to máte nějaký důkaz. Nemáme na to důkaz, jsme ten důkaz, že to tak není. Žádáme po sociální demokracii, TOP 09 má transparentní účet, transparentní účetnictví. Každý nejenom, že má jasný systém, kdy každý den na 10 000 musí projít předsednictvem, musí být ověřen, od koho je zveřejňováno na internetu. Že financování ČSSD čisté není. Vy jste dnes logicky zaútočil na konkurenci a ptám se vás, z čeho usuzujete, že
ten systém jejich není průhledný? Z toho, že sociální demokracie nechce jít takovémto podezření nad rámec zákona, sociální demokracie nechce mít transparentní účet, nechce každý měsíc zveřejňovat pohyby na svém účtu, nechce zveřejňovat veškeré výdaje na volební kampaně. Oni tvrdí, že vše dělají podle zákona, na druhou stranu je tu závažné podezření a zákon je přece minimum morálky. My, pokud chceme zlepšit politickou kulturu, tak musíme jít nad to. A jednou z příčinou korupce v České republice je právě financování politických stran i mezinárodní.